Tady jsme svědky nostalgické jízdy do Jablonce nad Nisou. Dneska máme 29.6.2019. Jsem připravený k odjezdu z Liberce do Semil. Rekonstrukce celého nádraží. Naproti se můžeme občerstvit útulného spůdce. To máš taky na prodej? Ne, to já to mám jenom na mazlíka. Na mazlení, jo. No jo, to je pěkný. Místo psa. No, hele, to teda... A jak to zabere čas? Ale oni moc ne, ono jako čas. Věnovat se tomu musíme, protože já to mám jakoby odmala. No. Takže to mám, aby se to zvyklo na ty kšíry, protože když se vezmete ze svého papouška někde třeba, já nevím, se zvedím jak nebo tak, tak to se na to většinou jako nenaučí, jo. Takže to se berou od chovatelů jako mláďata zbytky, když jsou těsně vylítlí a potom se na to jako učí na ty kšíry, aby se s nimi mohli chodit ven a na různý to, abyste si mohli
pohladit a takový, aby byli prostě zvyklí na ty lidi a nebáli se. No. Jo, jasně, no. Tak to je perfektní. Ale jako oni pak, když už jsou takhle na vás zvyklí, tak si každý den vás vyžadují tu pozornost a chtějí, abyste se jim věnoval. Ne? Pak se můžou začít škubat a můžou mít různý jakoby, problémy, no. Už po vás jakoby teskní. Ne? Tak to je. No je to pěkný teda, ale to je hezký koníček. No tak ono, většina lidí to nějak jakoby má v pecích jen tak, nebo jen tak no. Ale já to mám jakoby, jak bydlím v panáku, tak to mám místo obsluhu, no. Jakoby takový, závisláci to jsou taky, svýho pána poznaj. Jasně. Ale jako už jsou v pohodě, no akorát tenhle jsem malej, jak je ještě nejzvyklej, tak se furt tak hlotení a škrábe hodně, ale jinak jsou v pohodě už. To je ten s tím modrým, že jo? Jo, ten s tím modrým, tomu je 7 týdnů, no, tomu je rok a půl a Korelen, tady jsou dva roky, no. Dva roky, jo, no to je náhle. Každodenní péče. Jo, jo, je to tak, to musí být, protože oni říká, pak se můžu začít škubat a můžu mít jako psychický problémy, no. Všichni držíme zelené ovládací tlačítko před sebou a jedeme si nahoru. Všichni zmáčkneme a držíme zelené ovládací tlačítko a jedeme si. Nová jízda právě začala, neváhejte, přiřipujte si blíže, na jízdy další, jedenky, tady zakupujte. My vám tady zveme, my vám tady voláme, na atrakci letající Disney. Nové jízdy, nové kolíkové lety se tady pojedou. Tady sám se pomalíte, neváhejte, přesuníte a lůže, pojďte se hoci, pane cváci slavě, pane cvíci. Orchestrální skladby musí být extrémně rychlé, jo. Říkat, jak si předvádějí, co umí na své nástroje, všechno instrumentálně zahrát a zvládnout, ale chlapci vám teď zahrají orchestrálku, která je opravdu pomalá. Mně se taky hrozně líbí, jmenuje se Beautiful Nothing, neboli krásné nic. Je pomalunká, jemňunká, i na 5 tónů se dá udělat nádherná muzika. Dámy a pánové, škoda, že se trošku nesetmí, to asi nezvládneme teďka, protože to má pak lepší kouzlo, ale vy to zvládnete i za tohoto krásného denního poledního slunce. Jdeme na to.
Technology, language, writing, so important.
ještě trhá tenký niče hradbou vozovou. Zapadlý ve svým nitru hledá cestu ven. Hoří plápolá, doutra je zapálen. Yeah.
kolik ráno, když se probudím, baby, tvůj vážná, to dneska naletí, a kolik může stát tvoje obětí. A ze tvých ohníčků dělám tábor rád, zpívám ti písničku, kterou tak nemáš rád. A když se začnu bát, zeptám se pod lásku, jestli to je smůl a je na zakázku. A když já to znovu ujítám, já hraním se zase svítám. Teď já jsem to poprát. A někdy to špáče rozvíkám, na rozhodnutí pospítám. Počkej, Dani, já mu ho vypadám.